Rekordních 17 štěňat vzácného irského vlkodava se narodilo v fence z Horních Bludovic u Havířova. Všechna štěňata porodila živá a zdravá. Teď mají téměř 9 týdnů a svou psí mámu začínají pomalu dorůstat. 17 černých štěňat irského vlkodava. Těžko říct, jestli větší radost početného potomstva má 3letá Fenka nebo její chovatelka. Aby šťastná majitelka jednotlivá štěňata poznala, má každé na krku jinou barevnou stužku. Štěňatka se narodila 22. srpna císařským řezem, 10 feneček, 7 chlapečků. Byla to všechno štěňátka, všechno se narodila živá a všechno také živá zůstala. Černým ďáblíkům teď nejvíc chutnají piškoty, rádi se ale zakousnou do všeho, co se jim připlete pod nos nebo spíš pod zuby. Irský vlkodav má ve standardu barvy od bílé po černou a barvy žíhané. A ta černá barva se rodí málo, takže prostě i v tomto je to rarita. Irského vlkodava chovali lovci v Irsku už v dobách Keltů, aby chytal vlky, kteří se tehdy přemnožili. V celé České republice je těchto psů jen okolo 800, v dospělosti váží až 90 kg. Ta povaha vlkodava je výjimečná oproti ostatním psům. Vlkodav prostě nesmí být agresivní nikdy, vzhledem ke své váze, vzhledem ke své výšce, tak to prostě musí být mírný pes. Už za několik dní se většina štěňat dostane ke svým novým majitelům. Eva Lankočí, Česká televize, Horní Bludovice.